Vítám vás jménem Nauč mě IT. Já jsem Petr Glaser a v této sérii vás provedu vývojářskými nástroji. V předchozím videu jsme se věnovali kaskádovým stylům a celé záložce Elements. Nyní se podíváme na další neméně důležitou záložku konzole. Zapneme si tedy vývojářské nástroje. Pravděpodobně se nám automaticky zapnou na záložce Elements a my se posuneme do konzole. Konzole je téměř prázdná, protože hodně závisí na interaktivitě stránky a našich vlastních schopnostech, jak ji využijeme. Podíváme se na horní panel a půjdeme hezky ikonku po ikonce. Ikonka úplně vlevo nám rozbalí přehled, ve kterém vidíme, jaké zprávy jsou do konzole vypsány. Aktuálně je konzole zcela prázdná, takže neobsahuje žádné typy zpráv. Když však vypíšeme nějakou zprávu, tak vidíme, že se nám změnila tato informace a první změna je, že je vypsaná jedna uživatelská zpráva. To znamená, že zprávu jsme vytvořili my a ne stránka, na které se aktuálně nacházíme. A druhá věc je, že se nám zobrazila info. Když vytvoříme jinou chybu, například chybovou hlášku, tak vidíme, že aktuálně máme vypsány dvě uživatelské zprávy a jednu chybovou hlášku. Zavřeme tento panel a podíváme se dále. Další věcí je mazání. Vidíme, že v konzoli již máme nějaký obsah a protože se nám konzole zdá zaneřáděná zbytečnými informacemi, tak ji prostě vymažeme. Dalším bodem je takzvaný kontext, ten je poměrně už pokročilý a nemá smysl se jim zabývat. V krátkosti znamená to, že stránka může obsahovat jiné stránky a ty se pak zde mohou zobrazit. Dalším možností je takzvaný živý výraz. Může se stát, že chceme sledovat změny na stránce. Například budeme chtít sledovat, jaký prvek je aktuálně aktivní. Takže si vytvoříme právě tento živý výraz. A když se budeme stránkou navigovat pomocí tabulátoru, jak jsme se ukázali v předchozím videu, tak vidíme, že se změnila tato hodnota. A když se posuneme dále, tak se opět hodnota změnila. Když jsme se posunuli níže, když jsme se posunuli výše, teď jsme se posunuli do menu, vidíme, že se opět hodnota aktivního elementu změnila. Tímto tlačítkem můžeme živý výraz vymazat a přesunout se dále. Může se stát, že v konzoli máme ohromnou spoustu informací, takže my si opět nějaké vypíšeme. A budeme si chtít nějakým způsobem vyfiltrovat, co vidíme. Chceme se například zaměřit pouze na zprávy týkající se testování, testu. Tak si zadáme test a vidíme, že nám zmizela hodnota, která byla po vypsání výrazu. Nemizí nám samotné výrazy, které jsme zapsali my, protože to je uživatelský vstup a bylo by velice matoucí, kdybychom ho mazali. Když vymažeme tento filtr a zobrazíme si naopak Kratos, tak vidíme právě opačný filtr. A někdy ani tohle nestačí. Může se nám hodit si vymazat vše ostatní, kromě toho, co chceme vidět. Takže zde jsme zadali takzvaný negativní filtr a to znamená, že chceme skrýt všechno, co v sobě obsahuje test. Další a to pokročilejší vlastností filtrování je možnost používat tzv. Regulární výrazy. Jde už pokročilejší koncept a je uzavřený mezi lomítky. Takže takto bychom si opět vyfiltrovali test, což vlastně nedává vůbec smysl používat regulární výraz, ale regulární výrazy mohou mít mnohem širší použití a mohou být velice efektivní v rukou šikovného a schopného
programátora či vývojáře. Přesuneme se dále. Filtr máme za sebou. Tady máme různé typy zpráv. Vidíme, že základní nastavení prohlížeče je zobrazení tří zpráv. Info je informativní zpráva o tom, co se na stránce zrovna děje. Warning je varování, které může varovat před nějakou chybou, která by potenciálně mohla nastat, avšak ještě nenastala. A poslední typem je error, tedy chyba. A to je již zobrazení nějaké chyby, která se stala. Například se nepovedlo načíst nějaká data do mapy, nebo selhal nějaký dotaz, který byl poslán na server. Avšak důležité je si uvědomit, že prohlížeč plně věří tomu, co vypisuje stránka. Takže pokud stránka použije typ info na to, aby zobrazila chybu, tak s tím prohlížeč nic neudělá a není schopný to nějakým způsobem automaticky změnit. Posledním bodem, který není automaticky vypsán, je bod verbose, což jsou typicky detailnější hlášky od prohlížeče, nějaké varování od něj a problémy, které mohou se stránkou být. Moc často se to nevyužívá, ale můžeme tam objevit užitečné informace v případě, že si nevíme rady. Vrátíme se tady do základního nastavení. Dalším tlačítkem jsou takzvané problémy, issues. Vidíme, že máme na stránce jeden problém. Když na něj klikneme, tak se nám nezmění konzole, ale zobrazí se nám dole další panel, stejně jako jsme viděli například u kaskádových stylů, které jsou rovněž zobrazené dole. A zde máme varování, že stránka používá objekt Navigator a z něj hodnotu User Agent, která se později změní. Když si rozklikneme detailnější varování, tak zjistíme, že v novějších verzích prohlížeče Chrome a dalších na něj navázaných, tak tato informace bude obsahovat mnohem méně informací a tím pádem nás prohlížeč varuje, že stránka je závislá na něčem, co by ji potenciálně mohlo ohrozit a mohla by právě vzniknout nějaká chyba, pokud by to nebylo řádně ošetřeno. Nyní se přesuneme do nastavení konzole. To je poslední tlačítko, typicky ozubené, a máme zde několik možností. První je Hide Network. To nám skryje nějaké hlášky o síťových problémech nebo nějakých síťových hláškách, zpoždění a tak dále. A tam spadají obvykle věci, které jsou v jiné záložce, network, tedy síť. A nemá smysl toto příliš řešit. Stejně tak další bod, logování requestu, opět tyto informace najdeme v jiné záložce, na kterou se podíváme v dalším videu. Velice zajímavou možností je takzvaný preserve log, tedy zachování konzole, v jakém stavu je i potom, co stránka je obnovena. Když nyní stránku obnovíme, například pomocí Ctrl, Shift a R, tak vidíme, že jediné, co se v konzoli změnilo, je, že nám oznámila, že jsme se navigovali na jinou stránku. My jsme sice na stejné stránce, ale změnilo se celé načtení stránky. Nicméně naše konzole se nesmazala. Oproti tomu, když tu možnost zakliknutou nemáme a obnovíme stránku, tak vidíme, že konzole je prázdná. Může se hodit v případě, že se přesměřováme například do přihlašování, že chceme mít zachovaný celý výpis, co v konzoli byl, protože jinak bychom o něj přišli. Dalším bodem takzvané hladové vyhodnocení. Když se podíváme, že si vyhodnotíme třeba 2 plus 2, tak vidíme zde 4, která se v plné barvě objeví až potom, co výraz potvrdíme. Nicméně předtím byla částečně vyhodnocená, byla hladově vyhodnocená a my jsme tak věděli, jakou hodnotu bude mít náš výraz. To se může hodit pro rychlé kontroly. A nemá smysl tuto možnost mít vypnutou ve většině případů. Další možností je vybraný kontext, kde opět o pokročilejší metodu,
která souvisí s tímto kontextem z horního menu a nevidím důvod měnit výchozí hodnotu. Další možností je doplnění z historie. Když zmáčknu 2 plus 2, tak vidím, že mi prohlížeč automaticky napovídá 2 plus 2. A když zmáčknu tabulátor, tak mám tuto hodnotu vybranou. Oproti tomu, když vypnu doplnění z historie a zmáčknu 2, tam žádné takové vyskakovací okno není a my tak vše musíme psát sami. V případě, že máme hodně informací v konzoli napsaných námi, se může hodit toto automatické doplnění vypnout, ale standardně nechávám zapnuté, funguje velice, velice dobře a spolehlivě. Další možností je seskupení zpráv. V případě, že nám nějaký výraz vypisuje vícekrát stejnou hodnotu, jako například, udělám teď ukázku, mám zde již uložený učebnicový příklad, jej potvrdím. A vidíme, že při zapnutém seskupení zpráv, tak máme číslo 3, to znamená, kolik zpráv bylo vypsaných do konzole, a samotnou zprávu. Když toto seskupení vypneme, tak se nám tyto zprávy vypnou, zobrazí sami, samostatně na každém řádku. Důležité je si uvědomit, že pokud jsou tyto zprávy oddělené časem, tak se nemusí vždy seskupit, aby prohlížeč dal najevo, že neproběhly ve stejnou chvíli. Další možností, kterou nemá smysl příliš řešit, protože jde o pokročilý a téměř nevyužívaný koncept, je vyhodnocení uživatelských hodnot a rovněž ji nechávám v základu zapnutou. Poslední možností je zobrazení chyb takzvaného course, což souvisí opět s problémem sítě. Může se stát, že stránka si nepřeje být načtena jinou stránkou, například data nechce zobrazovat jinde. A v tu chvíli by došlo ke chybě course a ta se nám může zobrazit v konzoli. Opět se tomu budeme věnovat v dalším videu. Nyní jde o poměrně pokročilou metodiku. Díky za pozornost a v dalším videu se podíváme na práci s JavaScriptem. Už část JavaScriptu znáte, prošli jste kapitolou na něj zaměřenou a zároveň v ukázce práce s konzolí na webu IT Network jsme si mohli všimnout nějakého toho jednoduššího JavaScriptu. Díky moc za pozornost a uvidíme se příště.